co koukáš? Na nejlepší scénky Expedice ulice. A vy se můžete podívat taky. Ruce nahoru! Ruce nahoru! Čenčová, to bylo trošku nečekané, ale velmi efektní, to musím přiznat. Ušetřila jste nám spoustu času. Moment. Au. Podle teploty poznám, že tato velmi neúsporná wolframová anti-LED žárovka už tady takhle svítí nejméně 3 dny. Jo, takže pan Plejtvák je poseroutka bojící se tmy? A nebo se objevuje otázka. Proč pan Plejtvák 3 dny nezhasl, pokud mu někdo neublížil? Možná se upek, protože tady je takový vedro, že i ledovec by začal hořet. Brunhildo. Konečně jen my a šumavská příroda, já? Syn. Syn. Ty syne Bemwald. Helmut, na co myslíš? Na tebe, má lásko. A ne, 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 Helmut. Říkej mi své nejtemnější představy, já? Něco hloubkového. Nějaké zhýralosti. Já. Zakazané. Já. Při kterých se červináši. Já, Helmut. Já. Ich fürste. A když teda chceš. Já. Zachraňte Willyho, Joeyho. Jsem Bílá Fešenka. Prosím, zachraň mého pejska. Já ti dám to novou kolekci. Zadarmo. Holka drahá, tady nejde jenom o tvýho pejska. Každý rokem v Evropě se nakoupí hadrů za 500 miliard eur. Třetiny se nikdo ani nedotkne. A v Česku se vyhodí 170 tisíc tun. Oblečení? Nadspotřeba vysává zdroje energie i surovin. Tuny chemikálií? Oh, hektolitry vody. Otrocká práce? Mikroplasty všude, z umělých vláken. Ale jak mi to zachrání toho Joeyho? Jo, počkej, úplně jsem zapomněla na to tvýho čokla. No jasně, ty musíš zmenšit tu hromadu. Ale jak? Ha, jak, děvče? Odpověď stojí před tebou, pořádně se mě prohlídí. No, já jsem teďka trošku too sexy, ale teď. No, no. Mám zestárnout, stlousnout a nechat si narůst chlupy na uších? Já bych řekla, že pejskovi se teďka notně přitížil. Ne, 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 tak já nevím. No tak se na mě podívej jako modní policie, no! Mám si koupit věci ze sekáče? Jo, to je přesně ono! Bingo! Veru, víš, co zase bylo ve zprávách? Já už to ani nečtu. Mám potom depresi. Přesně, já mám pocit, že život je jak to kafe. Černý a hořký, těch katastrof je čím dál víc. Ale jsou i dobrý věci na světě, ne? Proč třeba někdo nevysílá pozitivní zprávy? Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítám vás při sledování pozitivních zpráv. Dnes s Žofí Správničkovou a Hubertem Uštěhnípem. Dobrý večer všem, krásným ženám obzvlášť. Nejsme jen obyčejné noviny, jsme jediné pozitivní zprávy na světě. A kam nás dnes večer zavedou? Kam? Náš tým prověřil, jak zarůstají bezzásahová území na Šumavě. O, zarůstání z těch holých místeček, to by mě velmi zajímalo. Zůstaňte s námi. Prostě rád bych vyrazil někam za hranice všedních dnů. Výborně, máme spoustu krásných destinací, například New York, Socha Svobody, vidíte? Pyramidy v Gíze, Taipei, anebo... Benátky. Aneško, tak si představ, že tady píšou, že ty mikroplasty už jsou i v jídle. Aneško? Chudák holka. Už to má za sebou, no jo,
Hold všichni tam musíme. Na pohřbu ti nechám zahrát plastiky. Děkujeme, že se díváte. A nebojte, příští rok vyrazíme na další expedice. Nebo možná ještě dál. No jo.